Pojď tam, Adam dá dlouhej, pojď nalez tam. Hezky. Ahoj! Hezky. Výborně! Hezky. Jo! Ale zpátky, hej. Hezky, Dominik! No tak, máš volný umat. No. O to pokazí. No. Pojď Easy. sám. Hezky si. Faul. No tak, rozhodčí. To dneska půjde nebo co? Hej, ten střed si pober, Dominiku. taky si najde lepší. Láďo, tak. Nebo no, kluci. Vradím to tam zpátky. Nebo no. Hezky si. A pojď, Guďo. Tam jdem! Pojď mi pomoct. Udělejte tam jdem. Kopni! Easy, zapoj se. Tej. Hezky, Adam. Do brány s tím. Hezky. Naběhni mu tam, nečekej na ten balón. Hezky, Gurďo. Pojď. Jo! Hezky. Úplně originální. Nic. Máš tam od toho ty kluky, aby ty góly dávali. Vy si pohlídejte ten a oni ať tam běhají vepředu, oni tam ty balony umí dát. Tady, jak budou ty kluci pak ty mladší žáci, tak si taky trénujete. Jo, protože včera jakože byli hotoví, jestli být kam určitě, jo. Jo, dobrý. Se mnou půjdou až prostě do důchodu. Třeba. Hej, polídej to! Výborně, Láďo! Pojďte, kluci! Ticho! Pober si ty hráče tady hned! Jednoho, druhýho! Tak, Máro, ty si tady hlídej ten prostor, ať ti nikdo neuteče. Pojď tam, Láďo, pojď taky. Pryč s tím. A pojď, Gurďo, sám jdeš. Pojď, Gurďo! Hezky, Gurďo. Pojď, Gurďo! Jo! Já tě vyvezu tady od těch pojedeš kámen domů hned. Ty těch budeš mluvili, ti sám, že tě odvezu. Ty kráso. Tak, přesně. Kluci, nemůžete na ně čekat, jasný? Dajem dál. U nás tu pozoruji pes, Blounek. Jenom jeden tam půjde. Pomož mu, tak, Máro, výborně. A má. A pojďte, kluci! Ještě pojď. Díval jsem se zase nestop ten čas. Taky nestopuju, mi to neukazuje. Jdi, Maty! Kluci, tam chybí ty hráči, hej, vysuň to. Dávej. A do brány. Pojď. Faul. Pojď zpátky, hezky, pomalu, vydechej to. Hej, vy 4, vy 3, vysuň to trošku ven, až sem. Kam mi nelez. Nech tam Adama, vy 2 pojďte dopředu, Adama tam nechte jako posledního. Pojď. Tak, to je ono. A víte, ještě Sám si, sám. Výborný balón. Čtvrtá minuta. Nevadí, Láďo, nevadí. 30, dvakrát. Pojď zpátky, Láďiku, pojď zpátky. Pojď si pohlídat ty hráče, všechny. Ty se mnou koukáš?
Jeden tam půjde, hej, tady se potáhnou, nech němu. Tu já ne. Vyhráme ještě 10. Nech tam Láďu, na svoje. Láďo, na svoje. Tady je Láďa. OK, jak tady chybíš. Máro, ty tam chybíš! Hezky, Máro! Dej gol víc! Dobrý? Takhle ne! Tak to Tomáš chytil. Dobře, Tome! Pojď, pober si ty hráče, mají rohy, tak si je pober. Matý, ty se vytáhni. Už 6 minuta. No, Takže to rychle utíká, už 6 minuta. no, to je dobře. Jenom jeden k němu půjde, tak. A pojď ven, pojď ven. A dejte si balón, tandem. Dej mu to. Výborný balón. A dívatý! A pojď! Hele. Ej! Výborně. Krasavec, dobrý. Jsem super dvojce! Ježíš. Nemají rádi, To tak možná skončí předčasně, ne? Když to bude 30-0. Máro, výborně, to je Bono. Adam taky, krása, lídej ten za reku. Jo, tak ať si ho nechaj. Láďo, výborně, Láďa. Výborně. Štěpana! Či to je pič? Sorry, já nemám šutat. Láďa, škoda, že ten gol. Pryč, pryč. Tak. Hektor autu. Gurďa, výborně, řízím. Krása střílá na hru. Nevadí, bylo to krásný. Třeba čokoládce. Nemá, jo, nemá. Kluci, dneskaž ten balón. Dej mu to. Hezky. To je 7 ne? Tam jdem. Ale to jim nejde, protože je A 19. ty budu být centrem. Hezky. Dobře, Láďa. Výborně, Láďa. Pojď, Haníku! Raz! Dobrá! Kluci, tady musí být Adam. Dobře, Adamku. Lajna třeba. Dneskaž ten balón. Hezky, Gurďo. Pojď zpátky, ale pojď, Gurďo, zatáhni to. Pojď, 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 pojď. Ale výborně, výborně. Koukej, Easy ti hraje, do nohy. Easy, pojď si pro ten balón. Ty zjáš. Jo, easy, jo, já jsem si je spolkla, bože. Pojď tam, Dominik, to je tvůj balón. Dobře, posuň, posuň. Ty tady zůstaň. Dominik, pojď si posunout. Tady, tady, Máro, pojď s němu. Máš tady góle. Vemu ho, tak. Dobře, Ládíku. Výborně, Láďa, výborně. Oh, Jdi, Pojď, Gurďo! Gurďa. Jo, pojď zpátky, ale za to. Pojďte, pojďte. Tady jsou poslední. Protože jsem počul Tomášovi kopačky malé. Máme my, vydechej to v klidu. Tomáš si zapomněl Pojď to kopačky. hodit, Máro. No i za to nevyskakuj s tím balónem. Hej, kluci, tady vám chybí na tom středu. Na Easyho, až na Easyho. Zkus to až na to Easyho. Teď. Jeden, Adam, zbrání se zpátky, to je Bono, krása střídá. Ano, hele, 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 hezky. hele.
Výborně! Hezky. A jsme my. Na to máme prostě. A to je škoda. Nevadí! Nevadí! To je to 3-0, že jo? 2. To je napsaný, víš? Ale jo, to bylo offside, takže je 10 minut teprve. 11. Tak si pojď kopnout roh! Hej Adam, ty zůstaň, Adamku! Adame! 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 Jo. Tak! Kdybyste potřeboval takovej ten... Nepotřebuji, aby to tam chodil, teď tam je ten vysoký kluk, tak prostě se musíš jim držet, třeba uteče a je z toho problém. On ho prostě dokáže dohnat, tak ať tam je, ať ho hlídá. Když povede 20-0 třeba. OK, Adame! To je přesně ono! Jo, to je přesně ono, výborně! Máš to, Nedá! A ještě na To je přesně ono, Adame! Co je hledal offside? Jo, ale tady si může hrát tady si bude gól, tak je to offside. Tady prostě ten prostor může hrát. No? Tady určitě hraje offside jenom. Tady když bude tady v tom prostoru, tady dostane balón do offside, tak je to offside. Tady odsud se prostě hraje. Kdo půjde místo Jiřího? Chodit si proti balóny. Já. Máte chci. Ale pojď zpátky, Gurďo, pojď! Výborně, Máro, a dopředu s tím balónem, teď. OK, výborně. Pojď mu pomoct, taky Jiří, pojď si proti chodit proti balony. Pojď, Gurďo, s tím. Výborně, Adam! Skádám. A sám! Dobře, Jiří, výborně, Jiří. Budeš místo toho Máry, tady na toho posledního. Ty budeš místo toho Jiřího. Budu hrát Dominik a to má nechám přijít. Takže já byl pravý útok. Ale stávej, Ládiku, stávej! Tak a pojď! Pojď tady! Tady mám hraju hráči, Adam taky, stáni se trošku! Dobře, já, výborně! To nebyl faul. Lajna! Ty vole, Gurďo, to je nahrávka, to bych blil! Za sebou! No a pojď! Nevadí! Rohy! A teď, Adame, zůstaň za tím hráčem a neopouštěj ho! Zatím ještě rozcvičit. Má to rozcvičit. Já už jsem rozcvičený celou hraju. Tam nedokopnou, vole, a... To řeště bylo podobně, my jsme hráli ještě jenom na Čečicí. Takhle. Dominiku, malej, stáni se ty 19 tady. Ono nechá takhle tu 19 a to je špatně. Podívej, vole, a teď je tam zase průser, koukej.
Zase tam píster, vole! A už nemají šanci. Moment! Ale ještě dost času. 15. Adam, Telemáro, pojď! Kytík, běž místo něj. No, úplná škoda prostě. Měl tam zůstat. Zbytečně se tam cpe, vole, máš si nechat ten odskok od něj, to nepokopí prostě. Adam, 2 góly tvoje, Fuj. hlídej si to. Je to zbytečný. Pojďte kluci. Hej, v klidu vy dva! Gurďo, teď to udělá dobře. Pojď zpátky radši, pojď zpátky. Tuti, kde stojíš? Tady si pojď. Adame, taky. Pojď na ten střed spíš. Tvoje Maru? Kluci, tady máte volný hráče. Molo, pobíjáš to, ne? Hej, Páťo. To je máš to. Jo. Lajna, teď. A pojď ti si, už ho udělej, máš tam Gurďu v tandemu. Tak pojď místo, dělej, nazi, pojď ale. Na ten střed. On ti vyběhne na gej. Láďo, no tak. Stáni si ho, ne? Tak to musíš přemýšlet. No a pryč. Ty to si gol. Odkopni! Do lajny. Odkopni! Lajna, teď. Já mu tam nabíhám. A nabíjej, teď. A pojď Gurďo. Pojď tam, Matý, ale. Tuti, hlídej si tu 19, tady ho máš. To ti furt vyběhal. By byl gol, kdyby jsem tam nebyl. Nikdo tam s tím neběžel s Tutíkem. V klidu, nehoň to, nejde tam. Tak. Gurďa. Tak a pojď. Hej, hraj. Tutík, tady si jen toho hráče. Dobře, pojď si ho tady vzít toho hráče, ty tam nemusíš chodit. Izzy, pojď si vzít tady hráče, tam máte ve prostě hráče, kluci. Tutík, dopředu hraju. Vůbec. Pryč. Odkopni. Matý, zapoj se trošku. Vidíš, že to jde. Máte. To nebude hrát. Nevím, bojí se. Řekni to! Adame, pojď dolů na Já chvíli. jdu dobrý. Budeš na posledního místo něj. Pojď na chvíli dolů. Pojď místo něj. Taky. Tak pojď taky místo něj. Ale brankáře hojzli. Co je? Jo, co se stalo? To máš udělaný, ne? Víš, Mateš, potřebujeme ti do obrany. Babi to má. Opři se o mě. Vyšlapej na to. To počítaj ty do konce. Ty máš pěkný. Nemáš, tak se mu ne. Dobrý to má, ale to bude. Máš to málo hráčů. Dobrý to má. Ale šup, Citino. Jdi to dej nahoru. Vždycky pohni, proběhni se.
Trošku se rozhýbej. On je rozchytaný, on chytal celý zápas s tačíma přípravkama, to je dobré. Poděkuji támec tomu, protože se tam na posledním... A my zase střídají bráně a on tam dá Láďa do brány, nebo co? No se podívej. Tam to je napsaný. No 3-2 vedou a 20 minut. Tam to je napsaný. Jsou ty domácí. Mají tam čas. Abyste hosta. Jo, čas, aha. Takže dohraju 20 minut. Ale Kurďo, nezdávej to, co se stane? Hezky, Páťo! Láďa tady je, pojď mu po té lajně. Dobře, Láďku. Jo, spadlo. Jeden, kluci, jenom jeden tam půjde, máme auty, pojď, házej. Hej, hodím já! Kluci, nabíjte si jako... si hráče! Nabíjni si, radši. Si hráče! Junonku, stanej ty. Dobrý to má. Jo, to vypěknou, no. Pěkně dostal. Pojď tady na ten střetek, pojď k němu. To se už stalo. Na nohu. Jo, šlápl mi na nohu. Jo. Hamota, ten co lepší Vydávej, tam máš ty kuky, tak. Zastav si to už. Máme do... Přeškoly to má budičky. Tě to úplně nepomíjel, jo. Počkej, jenom za tebou zbiju, za tebou. Má diskus, má jak grámu, všechno. Má diskus jak grámu. Dobře. Když ty zabij! Jaká prokopila. Ani to něj? Hlavně, jestli jste se napili, kluci. Jsi odpočatej. Jsi odpočatej. Jo, jsem. Láďo. Mati, zapoj se trošku. A pryč. A pojď tam za tím balonem. Pojď, Gurďa! Proč? Jsem za začátku namysleli. Výborně, Danieli. Pojď, Láďku! Pojď, Gurďa! Mati! Pojď si pro... On tam stojí, to je jak vole ten Dominik Kutín, vole. Ne, Paťa. Dobře. Jo, určitě. No, nebo Daniela, nebo místo Páti bude. Pojď, neď to do autu, tak, vyjdu. Adam to kopne, jo? Adame, připrav si ten balón. Ale to nemůžeme to kapnout, ne? Ani to tam není. Pojď, Paťo. Lizi, jedna věc tobě. Hlídaj si hráče úplně zbytečný. My máme balón a ty stojíš u hráče. Co se učíme?
krok od něj. Automaticky jdu prostě od něj. Pojď, přidám Gurďa. si prostor, chápeš to? Nebo si chodím pro ty balony, ale nemůžeš tam prostě stát na A pojď, Gurďa! To nejde, jasný? Pojďte! Dobře, pojď zpátky, ale ne to on zpátky. Tady máš toho hráče 19. Dobře, Láďa. Pojď, Gurník! Dobře, kluci, ale. Jak Láďa. To co je Láďa? Dej to okolo. Škoda, škoda, škoda. Je. Jo! Páťo, Nazi, pojďte oba dva dolů. Jeden. Jo, oba dva pojďte. Šup, pojď taky na chvíli. To je 26. minuta, pojď do toho druhého poločasu, jasný. Co ty? Já tě nechám. Dobrá hra, oba dva. To je ono. Dobře, Páťo. Vstávej, tady nic spálované, Láďo, vstávej. Vstávej. Tam se něco stalo. Máte. Co ty? Ale tak a tu tam Tak to to. hlídá. Můžeš teď se převlíknout a můžeš jít hrát, jestli chceš. Asi ne, viď? Tak, Láďo, máš trošku napít. Máš asi... A tam to hlídá. A ty máš pětí, já tam to hlídá. Dani, ty máš pětí. Já jsem zapomněl, mě to koupil. Pojď tam, pojď Dominik. Klidu. Koukej na střed, koukej na střed. Ještě to prodlouž. Pryč! Tak. Ruka. Tak pojď, ale pojď, Gurďo, pojď. Dobře, nekomplikovaný. Ty jsi tak nervej, Jsem, ty tady mám mokřinu jak svině. Já to samý. A jak to, že mu nic ne... Jak to, že mu nedal ani červenou, že... Nemáte nikdo chrániče nebo co? Nikdo nemáme. Nikdo. Pojď, pojď, Já taky nemám nic. Jo. Láďa, výborně, Láďo. Dobrá, pojď zpátky. Hej, kluci, tady si hraj Dominik, pojď 2 taky, minuty, Dominik. no. Ještě pojď zpátky. Ne, 30 a 30. Zase tam propadne, vole. Pozor! Dobře! Pojďte pryč! Tělo! A Pryč! Pryč! Pojď! Prodluž to! Nevadí! Hej, tady máte hráče! Láďo, Dominiku, pojď! Pojď zpátky, pojď za ním! Nesmíš utíct! Domí, pojď! To je Pojď, Bono! Domčo! To je Bono, Pozor, Dominik! pozor! Joj, Dobře, kluci, výborně, Dominik! super! To je Bono! Jo, to je Bono, kluci, přesně takhle se maká. Takže hlídat musím, jo? No, Jako sekundka. to se slaví. Klidu, Gurďo! Dominik, tak vysun se hezky až na toho obránce tam, vysun se úplně. Krásně prodloužený. No, vemu ho! Kluci, vole, to je přesně ono, vole, vám tam projde 20 hráčů. Ticho. Děláš už ty chlapy? Kluci, je to 4-2, to je ještě v klidu, pojďte hrát.
Poločas. Poločas. Tamhle ten nám nepomáhá vzadu. Ten Matyáš, on tam stojí, vole, já nevím, na co tam stojí. Ty se musíš přece zapojit. Pojď, Gurďa! Hodám na step. Pojďte sem, hej, pojďte sem.